Takže čau lidi, čau flichy, teda ne, promiň. Čau lidi, vítám vás u dnešního videa. Dnešní video bude s Lukášem. Luky, pojď sem. Luke. Budou to střih. Už jsem to zpět a tohle. Jo, jak jsem minule hrál na tu flétnu. No a nemohl jsem to dělat strašně, tak to udělám s bráchou, že jo brácho? Pojď sem, nejde tě vidět. Neupij to tam! Prostě luxus. No a pak později do komentářů byste nám mohli napsat, kdo hrál na tu flétnu líp, takže můžeme se pustit na toho! Takže už jsme tu zpátky a můžu začít. Takže jo, papíry nepotřebuji. Takže můžeme začít. Pak nám do komentářů napište, nám, to je můj kanál, kdo pískal líp. No prdele, tak to bylo tohle všechno. Dej pískáš si, pojď. Dej! Máš to čistý. Ale takhle si dej prsty. No jdeš jak chceš. Tohle si hlavně spodní zakrytím do palců. Tak. Tak. Pískej. Nedělej! Dělej. Nepískej na to moc, jo. Nemůžu to dělat. Utíko. A teď nahlas. Takže tohle bylo všechno, ale pěkně se mi to ožužlaj. To je divné slovo. Takže jo, pro tohle video to bylo všechno, tak čau!